práce. Ale tady jsem, tady na mě. Tak? Půjdi se do foťáku. Aha, ty natáčíš. Já natáčím úplně hrozně nešťastnýho ptádu. Tak kluci, pojďte. Že jí zima. Tam to. Nelo, nelízej tu zem. Děláš, jako kdybychom tě doma nedali nažrat. Ne, snad? Ne. Měla včera lososa, sushi, viď? Kuře. A teď se klepe jak. Vepřový, no. Máš žížu. Jo, ty hovado. Tohle je služitník. Lásko? Myslíš, že bych tě mohla poprosit?